Hello, everybody. Nice to see you here. Of course, the situation is getting worse in Russia, and we can't predict what will happen further. And, well, I will not speak about killing anti-fascists who was murdered for the last 15 years, but I can tell some results of analysis of current situation. Že víme, akorát vás tady všichni vidím a budu mluvit o situaci, která se zřetelně zhoršuje. Nemůžeme tady mluvit o každém antifašistovi, který byl v Rusku zavražděn, ale pokusím se představit výsledky nějaké obecnější analýzy. Looking at Russian facts, not via TV, but being eyewitness of reality, you can make up a conclusion that the concern of many intellectuals regarding fascist tendencies in the country is really serious. Když se díváte na dění v Rusku, ale ne v televizi, ale díváte se na samotnou skutečnost, můžete dojít k záběru, že řada intelektuálů vnímá ty fašistickou hrozbu velmi vážně. So I can notify several major ways of spreading the fascist tendencies. Zmíním tady několik způsobů, jakým se ty fašistické tendence rozšiřují. So for the first, since the early 2000s, there appeared a curious mania of searching for national idea in Russia. Od začátku tisíciletí jsme vidíme takovou podivnou mánii nějakého hledání národní ideje, ruské národní ideje. As a result, there is popularization of some conservative personalities, like philosopher Ilyin, some commanders of the White Guard, and total propagation of patriotism. Výsledkem je, že se jsou popularizovány a oslavovány různé konzervativní osobnosti z minulosti, jako filozof Ilyin, nebo někteří velitelé Bílých gard, a ohromně se jakoby propaguje patriotismus. The ideas are supported by all of parliament parties without exception. Of course, party in power is many patriotic promoter, as well also called the Communist Party. A tohle vlastně tento směr je má podporu od všech parlamentních stran. Samozřejmě nejvíc tedy od strany vládnoucí, ale například také od komunistů. More than 10 years have left and the national idea is still not defined. But intolerance, xenophobia and religious fundamentalism are brought into society, which now has a lot of tough rules. Za těch 10 let se sice nikomu nepodařilo tu národní ideu najít, ale za to teda se našla teda nebo objevila se spousta netolerance, xenofobie, náboženského fundamentalismu. A prosadili se nějaké velice tvrdé zákony. This midlay is broadcasted by the media. They don't hesitate to produce a lot of pseudo-scientific shows, helping creation of national myth, providing prejudice and obscurantism into mass consciousness. Tohle vlastně všechno přenáší média. Vidíme spoustu pseudovědeckých pořadů, které podporují ty nějaké národní mýty a šíří právě předsudky a různé nesmysly do toho sdíleného nějaké kolektivního povědomí. The second point was a relatively recent militarization of consciousness, reason for which was the conflict in Ukraine, which has without any doubt actively involved Russian military and citizens. A druhé vlastně je poměrně nedávná značná militarizace, to myšlení. A vlastně důvodem pro ní je bez pochyby konflikt na Ukrajině, kde opět nemůžeme pochybovat o tom, že tam je prostě zapojena ruská armáda a ruští občané. Masses are frightened and irritated by war.
that caused the appearance and development of certain movements aimed at discovering internal enemy. Vlastně spousta lidí je vyděšených a tou válkou jakoby znejistěných a z toho také vychází, že se čím dál více hledá nějaký vnitřní nepřátelé. This enemy was called the fifth column. The definition is so broad that it could be used against any movement, organization or person claimed as disloyal. Tento nepřítel, tomu se říká jako pátá kolona vždycky, a její definice, její vymezení je tak široké, že do ní může spadat v podstatě jakékoliv hnutí, jakákoliv organizace a bez dokoli, kdo bude označen za neloyálního občana. Using alleged danger, there appeared fighters in the form of anti-Maidan squads who openly declared that they would use violence against any opposition groups. In some cities of Russia, have already occurred attacks on participants in the different protest actions. Takže pod záminkou tohoto údajného nebezpečí se objevuje spousta z nich jako bojovníků odváčů, takzvaných protimajdanských nebo antimajdanských nějakých jednotek. A ty vlastně se hlásí k tomu, že budou násilím potlačovat opoziční skupiny. Také se to děje už v některých ruských městech. Jsme viděli, že napadaly různé protestní akce. So here is a list of the most famous Nazi and nationalist organization in Russia. Já teďka budu jako vyrobat nějaký seznam těch nejznámějších neonacistických organizací a nacionalistických organizací v Rusku. So the first is Restrukt, the National Socialist Organization. They use populist counteractions against pedophilia and the illegal sale of alcohol and drug as background for Nazi propaganda. První je Restrukt, nacionální socialistická organizace. Ta používá hodně populistickou retoriku a určitý odpor třeba ve společnosti vůči pedofilii. Tvrdí, že bojují s alkoholismem, s drogami a vlastně ve skutečnosti ale takhle prodávají svoji vlastní nacistickou propagandu. After the arrest of their leader Maxim Marcinkevich, this organization was officially called extremist and it was banned. Po zatčení jejich předsedy Marcinkeviče byla tato organizace oficiálně zakázaná a prohlášena za extremistickou. So then a group of anti-Maidan, People's Liberation Movement, Combat Brotherhood, Night Bulls, the Party Great Fatherland. Pak je ta skupina ten takzvaný anti-Maidan, což je více organizací s různými názvy, například strana Velké otčiny, Noční vlci a podobně. Then the parties Motherland, Eurasian Union of Youth, Sober Russia, Russian World and Russian Breakthrough. A jsou to strany Mateřská země a Eurozijský svaz mládeže, Střízlivé Rusko. Yes. And further, the Pro-Kremlin movement, locals and youth guards. Pak jsou to jaksi prokremelská hnutí, což jsou hnutí jakoby městských aktivistů a I'm sorry, I didn't understand the second, the guard. White girls. Yeah, white girls, Youth, young girls. Ano, jo, takže jako gardy mládeže nebo tak nějak, no. So, the third point is that the conflict is used to terrify people by image of the external enemy, United States and the European Union, organizing the conspiracy against Russia. Vlastně ten konflikt na Ukrajině se používá k zastrašení lidí právě obrazem toho vnějšího nepřítele, kterým je USA a Evropská unie, která údajně tedy je nějaké spiknutí proti Rusku. Talking heads of the main TV channels no longer hesitate
to propose to cover United States with radioactive ashes. Mluvící hlavy, co vidíte v televizi, už přestává běžně, že ty komentátoři mluví o tom, že jsme měli Spojené státy srovnat se zemí a pokrýt je radioaktivním prachem. The idea of negative external influence became essential for Russian propaganda, just like for Nazi propaganda over Jewish people. Ta myšlenka, ten obraz toho vnějšího nepřítele je teďka pro ruskou propagandu stejně zásadní, jako býval pro nacistickou propagandu obraz Židů. Then a lot of things are going according to the 14 feature of fascism described by Umberto Eco. Mnohé jakoby se děje v souladu s těmi 14 charakteristikami fascismu, které s tím přišel Umberto Eco. In general, actions of authorities are completely unoriginal, just with Russian national flavor. Obecně to jednání vlastně vlády a autorit je zcela nepůvodní, je to jenom přenášení divu zvenku s ruskou značkou. They offer a positive view of any retrograde aspects of Russian history, mix up Soviet and monarchy Russia, and represent it as a straight line leading to the stable development. But any anti-authority occurrences are characterized as destructive. Přichází vlastně s hodnocením, soustavně pozitivním hodnocením všech jakoby uplynulých období dějin Ruska. Míchají dohromady sovětskou dobu s monarchií a vlastně snaží se vytvářet nějakou kontinuitu, nějakou jednu linii stabilního vývoje, rozvoje vpřed. A naopak jakékoliv zmínky o nějakých antiautoritářských aktivitách jste označováno za destruktivní. There are on the one hand cult of Tsar dynasty, especially the last one declared as a saint, respect to the White Guard Orthodox Church, and on the other cult of Stalin, his era and later years. Takže za současně tam máme vlastně kult cara, zejména posledního cara, který je prohlášován za svatého, kult bílých gard ortodoxní církve, no a zároveň je kult Stalina a jeho éry. It sounds weird, but this mixture works well, and a lot of older people are grown up with image of Stalin. Currently, 36% of the population have positive view of Stalin's role in Russian history, according to the public opinion poll. And the younger people appreciate the idea of monarchy in Russia, which is characterized by at least a symbol of nationalist flag of Russian Empire. Zní to možná divně, tahle kombinace, ale funguje to velmi dobře, protože spousta starších lidí vyrůstala se s obrazem Stalina a také v nedávném průzkumu veřejného mínění 36% respondentů vlastně prohlašovalo, že vnímá Stalinovu dobu jako pozitivní. A zase mladší lidé jsou hodně náchylní tomu obrazu monarchie a silného monarchického Ruska, a což vlastně je vidět, vůbec funguje vlastně i ten právě symbol nacionalismu, a to je ta vlajka ruského imperia. The current conflict in Ukraine and participation of Russia in it strongly increase the problems and gives negative forecast. Současný konflikt na Ukrajině a ruská role v něm velmi zvyšuje, prohlubuje ty problémy a dává nám důvod tak spíš temnější představy o budoucnosti. When the impact of the European public regarding democracy was more significant against the background of increasingly stringent sanctions about Ukraine, the problem of regime for society is not so relevant, and crackdown is already gaining. No, vlastně v době, kdy jakoby ta silnější téma demokracie
a ty ale tak zároveň přišly vlastně ty přísnější sankce a ten jakoby otázka režimu ve společnosti nebyla vnímána jako tak zas tak relevantní. Sad fact is that the propaganda made a lot of people believers in the good free Putin, Stalin and Nicholas II, and demagogy of liberal oppositionists sounds absolutely stupid. To je smutné, že vlastně propagandě se podařilo spoustu lidí přesvědčit, vytvořit v nich obraz takové jako velké trojky těch, jako, těch největších husů jako Putina, Stalina a Mikuláše II. Vlastně současně ta demagogie liberálních opozičníků zní taky jako velmi hloupě. Today the future for Russia and especially for its malcontent part of public, it's quite deplorable. No, teď jakoby ta budoucnost Ruska a zejména toho ovlivněné části veřejnosti je poměrně temná. Opposition to the regime is represented on the right side by marginalized Nazis, in the center disorganized liberals whose number does not affect on anything because they focus on parliamentary games and useless demonstrations. Opozice vůči režimu vlastně to představuje ta pravicová část, ty marginalizovaní neonacisté, a potom ve středu dejme tomu liberálové, kteří jsou ale zase dezorganizovaní a je příliš málo na to, aby mohli něco významnějšího změnit. A navíc se teda ztrácí čas nesmyslnými demonstracemi a parlamentními prostě aktivitami. On the left-hand face of the Communist Party, the various left fronts, other organizations, they are more formal opposition, which has been successfully absorbed and digests more radical left. A nalevo je teda komunistická strana a různé levicové fronty, různé další organizace, to je jako nějaká formálnější opozice a ta poměrně úspěšně vstřebává a vlastně odzbrojuje nějak tu radikální levici. A little more sense might come from the anti-authoritarian leftists represented in Russia by various anarchists and libertarian organizations, but a small amount of lean and infrastructure reduced that chance to a minimum. Trošku jako zastoupenější může být role proti antiautoritářské levice, kterou představují různí anarchisté a libertariánské organizace, ale vlastně ta slabší infrastruktura jejich možnosti hodně oslabuje. So now I will speak about examples of bills that show fascist tendencies. Teďka zmíním několik zákonů, které dokládají ty fašistické tendence. Censorship law from the 2012, blocking sites, websites and information resources, and it's already blocked about 500,000 pages. První je zákon o cenzuře z roku 2012, který umožňuje blokovat internetové stránky a zdroje informací. A dodnes vlastně už se na jeho základě zablokovalo asi 500,000 různých stránek. Among them, the 4,000 websites is opposition websites, protest resources with criticism of authorities, wider with the prohibited information. No, mezi nimi byly 4,000 webových stránek, které byly opoziční, byly to zdroje informací a kritiky autorit a různé zdroje tzv. Zakázaných informací. Examples of blocking the pages happened even about the presence of the word protest in the text of the page. Některé stránky byly zablokovány čistě proto, že se na nich vyskytovalo slovo protest. The pages are constantly closed for copyright infringement. Velmi často jsou blokovány pod záminkou porušení autorských práv.
In fact, it is possible to close any objectionable state page decision that the court is likely to support. Vlastně jako je problém, že když soud podpoří jako nějaké to vytvoření nějaké stránky zablokování, tak je velmi snadné, tak to se může pořádat víceméně za koukoliv. The second law is a law on the promotion of homosexuality among minors. This homophobic law allows to cut off access to websites containing information about LGBT, as well as laws to persecute people made coming out. Pak je to zákon o propagaci homosexuality mezi mládeží. To je homofobní zákon, který umožňuje vlastně blokovat webové stránky, kde jsou informace o tématech spojených s LGBT scénou a umožňuje stíhat lidi, kteří by se veřejně provedli a coming out. The draft law, the third one, the draft law want the additional payment of benefits for people who cooperate with the secret police. Třetí je vlastně návrh zákona tím o dodatečných jako odměnách pro lidi, kteří spolupracují s tajnou policií. The fourth one is the bill to ban the presence of foreigners on demonstrations and marches. A čtvrtý je zákon o zákazu účasti jako zahraničních demonstrantů na pochodech. The law against blasphemy. Anti-religious statements may be punishable by law. Pak je to zákon proti blasfemii a mluvání, ale takže vlastně teďka se je možné zákonně trestat prostě vyjádření proti náboženství. Yes, actually we have some cases when somebody was punished by law because of some anti-religious statement. No, už jsme takové případy měli, že se tohle stalo. The sixth one is a bill restricting women's right to abortion. A šestý je zákon, který omezuje práva žen na potrat. So, and now we'll speak about some facts about recent Nazi violence and public acts. A nyní teda řeknu o některých násilných činech a veřejných prostě aktivitách nacistů. In the February 2015 became known group of people committed several murders of homeless people and another attack to the immigrating Moscow from July 2014 to February 2015. V únoru 2015 byla skupina lidí zavraždila několik bezdomovců a podobně vlastně už od léta 2014 v Moskvě probíhaly útoky proti bezdomovcům a imigrantům. Those crimes were motivated by hatred and idea to clean the city of marginal elements. Motivací pro tyto činy byla nenávist a takzvané vyčištění města od nějakých marginálních prvků. February 21st was held in Moscow March anti-Maidan 2015. The number of people according to the policy data conceived as close to reality was about 35,000. 21. února se konal velký pochod anti-Majdan 2015 v Moskvě. A tam bylo podle policie až 35 tisíc lidí a ty odhady jsou považované za jako dost politikované. Then the next quite popular neo-Nazi activity in Russia, the white carriage. The last one was in this year, January 2015 in Moscow. Další je jako bílý vagon, kdy skupiny vlastně nacistů napadají lidi v příměstských vlakových linkách. Right, according to a witness, about 15 or 20 young men was
faces whose faces were covered with masks looked for passengers' appearance and beat to immigrants from Central Asia. Podle svědků se například stalo, že asi 15 nebo 20 lidí s zakrytými tvářemi vstoupilo do vlaku a potom procházelo, kontrolovalo jednotlivé cestující. A když našli asi dva teda přistěhovalce z střední Asie, tak je zmlátili. December 13th in the year 2014, in Tula was committed racist attack on a student from the Republic of Colombia. It is reported that two right-wing youth beat student while shouting nationalist slogans. 13. prosince 2014 v Tule byl rasistický útok na studenta z Kolumbie a podle svědectví tam bylo několik právě krajně pravicových mladíků, kteří přitom křikovali nacionalistická hesla. Recorded a lot of attacks and acts of vandalism on the statue of a soldier of World War II, cultural and religious centers in the many cities of Russia. Ví se o celé řadě útoků a vandalských útocích na sochy neznámých vojínů jakoby, a na kulturní a náboženská centra. In the March 27th, the year 2014, in the town of Kasimov, Rezan region, was committed racist attack on several gypsies. 27. března 2014 se v Kasimovu v Jazenské oblasti odehrálo několik rasistických útoků na Romy. It is reported that three young men like in the morning raided the flat where gypsies lived. Podle teda zprávy, nebo podle toho, co se ví, tak tři mladí lidé brzo ráno vnikli do bytu, kde ty Romové žili. The attackers entered into the house and started beating the host free sleeping in front of women and children. Vnikli do domu a začali vlastně mlátit spící dospělé před dětmi. Two of the three attackers are members of one of the local right-wing communities. Dva z těch známých útočníků jsou členové místních krajně pravicových organizací. In December 4th in 2014 in Moscow, eight young men attacked a young man who reprimanded them for Nazi salute. 4. prosince 2014 v Moskvě napadlo 8 lidí, muže, který je okřikl za to, že hajlovali. And the last one in November the 4th 2014, except Moscow and St. Petersburg, in different cities of Russia, Russian nationalist events were held under the name Russian March. 4. listopadu 2014 se v řadě měst, ne tedy v Moskvě, v řadě měst se pořádaly pochody ruských nacionalistů pod hlavičkou jako ruské pochody, jak tomu říkali. The year, as we know, this year, as we know, the shares were held in at least 36 cities. Common theme became Russian nationalism and the situation in Ukraine. Letos, pokud víme, se jako podobné akce odehrávají nejméně v 630 městech. A společné téma jako bývá nacionalismus právě a situace na Ukrajině. So it's like this is the latest news of Nazi public violence acts. So of course there are a lot of such activities, but it's just the latest one. The latest ones. To jsou teda nějaké shrnutí zprávy o posledních násilných útocích na nacistů. Je to samozřejmě nejčastější téma, ale tohle jsou ty jako nedávné události. So I think it's all. I'm finished. Thank you for attention.